Vítejte u dalšího videa, ve kterém si vylosujeme výherce soutěže. Já tady mám v této hromádce všechny objednávky z doby konání soutěže. Budu losovat dva výherce, každý z nich si bude moci vybrat jakýkoliv balíček z nabídky mého e-shopu magicword.cz. Takže, jak jsem říkal, budu losovat dva výherce, šance na výhru je poměrně dost slušná, takže já nyní tedy trošičku ještě zalosuji a vyberu prvního výherce. Takže prvním výhercem se stává objednávka s číslem. Tak si to položíme, aby jsme to viděli, s číslem 893. Takže samozřejmě neznáme konkrétního výherce, ale gratuluji tomu, kdo udělal objednávku s číslem 893. Samozřejmě výhercům budu hnedka po losování volat, takže vy ani nemusíte znát číslo své objednávky. Každopádně toto je první vylosovaný šťastlivec. Nyní už přistoupíme tedy k losování šťastlivce druhého, takže první objednávku máme tady pěkně na kraji a kdo bude tím druhým vylosovaným. To ještě nevíme. Dáme si tady trošičku pauzu, aby to bylo trošičku napínavější, ale už to nebudu zas tak prodlužovat. Dejme tomu tato objednávka. A tato objednávka má koncové číslo 885. Takže 893 a 885. Tyto objednávky vyhrávají v soutěži. Já samozřejmě gratuluji výhercům a zároveň děkuji všem, kteří se této soutěže zúčastnili. Myslím si, že toto video už pokrylo všechno, co mělo. Vylosovali jsme si dva výherce. Doufám, že jsem udělal těmto dvou výhercům radost. Já vám pro tuto chvíli děkuji za pozornost, no a my se spolu uvidíme zase u nějakého příštího videa.